Tak my vás zdravíme od koní, abyste věděli, že jsme v pořádku. Tady je Mangoušek. Ano, já nesu klukům oběd. Korvínek, ten radši nevystrkává hlavu ven. On nemá rád déšť, ale slovy nenávidí, takže on ani nevystrkuje tu hlavu. Dneska s nima chci jít na procházku, tak už... Ano, jo, tak tohle je výraz Korvínka, když mu prší do nosu. On je takovej princ, on prostě nemá rád déšť. Takže Mango už buší, já mu dám krmení a musím vám natočit, jak půjdeme na procházku, no, ale nevím, jestli to s těma dvěma zvládnu. A ještě s mobilem a s deštěm, no, tak to vidíte, jo, ani čupák, tak jo. No a Mangoušek je stále na granofitu, on je takhle čistotnej, takže si tady kaká takhle na jednu hromádku. Má tady krmelci seno a korvínek. Tady je na slámě, má tady krásně nasláno. Jsou teďka vlastně ten druhý den doma, co nejvíc prší, já mu to tady vykydám na večer a dostávají oběd, aby se zahřáli a půjdeme na procházku. Myslím si, že jim tady je asi nejlíp, protože oni prostě stejně venku přístřešek nemají, aby takhle prostě mokli na dešti, si myslím, že cenu nemá, takže asi tak, takže já vždycky přijdu, buď je odjezdím v dešti, anebo prostě jdeme na procházku a věřím, že to zase přejde a že to zase bude prostě dobrý. Tak, oni už mám oblečený, Korvínek má modrou pláštinku, Mangoušek zelenou. Korvínek se tvářil, že teda z boxu určitě nepůjde, protože mu prší na hlavu. Takže já to nebudu protahovat, půjdeme na procházku, vidíte výraz Korvínka, ale myslím si, že trošinku povolil ten déšť, než tak jako nelije tolik, ale jdem se projít. Prostě jdem. Nepřesvědčíš někory. Jdem. My jsme našli na zemi popadaný jabka, tak hned má Korvínek lepší náladu. Tak se tady pozbírají nějaký jablíčka. No. Máme jabloň, jak kouká vítr, tak z toho padá jabka. Tak aspoň mají koně tady nějakou motivaci vylézt ven. Přijít až k hřišti, tak tam je taky jabloň, tak třeba tam něco ještě nazbírají. Takže to není tak špatný, ne? Čo? No. Tady moštování je fajn. Tak vidíte, takové trochu radosti. Tak, jsme došli k hřišti. Kdyby Korvin mohl, tak bude asi pozadu. Vtipný je, že má tak žraty jabka. Tak má kusu, jak kdyby měl namalovanou od rtěnky. Taky vaši koně mají nebo nemají rádi vodu? Mangovi to tak úplně nevadí, ale Korvin ten je úplně hysterický. Tamhle před chvilkou začalo hodně pršet, myslela jsem si, že se kousnou trávy a ten se otočil zadkem k dešti a kdyby mohl, tak půjde pozadu, tak jdem zpátky. No, nevadí. Takový příjemný proskočení, ať se jim pohnou střeva. No, Mangouškovi se trošku prodýchá nosánek. No, jasně, jdem. Tak jo, my se vás chceme pozdravit. Krásný zvuk, klapací kopítek. Když se vám to líbí, tak vám to ještě natočím. Zvládněte to, vy se máte plně, nic jiného nám nezbyde. Zatím se to bude lepšit. Zítra je zkusíme projet, když to půjde. Zatím zvládneme procházky a krmíme. Kluci mají jídlo, dobrý jídlo, hodně jídla. Hodně sena a musíme to zvládnout. Tak se mějte, tak se jdu, ahoj. Tak už jsme doma. Korvínek je pěkně suchý pod dekou, můžete se podívat. No, spokojené, už je doma. Ještě Manga jdu oddekovat.